Čau lidi, tady je NeoCZ007 a jsem tu sám. Dnes tento díl hraju opět Hexit. A rozhodl jsem se, že udělám takovou menší přípravu do dungeon. Andreas tady se mnou bohužel dneska není, no možná, že se připojí, já nevím. Asi je nějaký nemocný. Takže tak, no. Takže, nemůžu spavnout si, tak. Jinak teda trošku jsem těžil, zabíjel a tak, nic moc jsem teda ale nezískal, až na tohle Meteor Ship a různě a objevil jsem dungeon, do kterého příště půjdem. Teďka akorát uděláme přípravy, já tady jenom něco vypálím, co vypálit mám. Diamanty jsem našel. Z tohohle jde jedno takový parádní brnění, jak jsem si tady zjišťoval, i meč. Ale i krumpáč. Takže ten si vyrobíme. Moment, ten armor. Ale armor kašle. Tak, a mě další, co si urobíme, jsou pece. Hihi. Tak. No, moc uhlí teda nemám. Bohužel. Ale snad to nějak vystačí. A dřevo mám. Tak. Palíme iron. A jdeme si z toho ale vyrobit nějaký věci. Teda meč. Tak uvidíme. Počkat, co to dělá? O, nějak asi jenom kryje. To tu zombie hlavu si vezmu. A ještě teda to železo, jak je na tom. Tohle potřebuju. A jdeme si vyrobit. Je to tu. Tak. Máme jakýsi zbraně. Pátrost kůlově. O, pět. Dobré. Tak. A vyrobíme armor, vyrobíme dva chestplatey. Ježiš, ono to kolem nějak krouží. Jo, to asi přitahuje. Jo, to je vlastně to elektrické brnění. Tin ore, to se bude hodit. Sem hodíme zlato, sem hodíme tohle, nevím sice k čemu to je, to aluminium. Ale snad to bude něčemu dobrý, tak. Zombie hlava. Zombická hlava. Vůbec nevím k čemu to je, ale snad to bude něčemu dobrý, se ještě zjistí, tak. Čemu je to nekroman? Jaj. Dobrý no, tak nic. Takže asi to k ničemu moc není. Tak, tohle a tohle. Ještě jednu. Zlato. Tady se mně líbil vlastně nějaký jeden meč, který bych možná v budoucnu chtěl udělat. Někde jsem ho tu zahlít.
takových věcí, omega. No to snad všechno najde v dungeonech, tyjo. Tak, někde to tu bylo. Telemeč. Zlato, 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 enderperla. Ještě jednou počkat. Ender perly, čo má dobrý. A portuje se. Pěkně. To je dobré. To se bude hodit. Tak, další část armoru by byla. Jo, musím vám ještě říct, že to, že jsem šel jen tak náhodou, jsem šel do jeskyně. Prostě tady někde, kousek odsaď, myslím, že tady někde do toho dungeonu už nepůjdu, dokud nebudu mít nějaký armor. Tady někde je taková jeskyně, já ji teďka nemůžu najít, ale to je zase náhrobek. Jsme furt nějak umírali. Tady je jeskyně a do té jsme vlezli. Je Spider Jockey. Tady se stává hodně věcí, ty. Chcípni. Já bych chtěl tu Skeleton Head. No, lezli jsme do těch uhlí. Lezl jsem do toho a vykopal jsem se, jak jste viděli za tím barákem, jak to. Tak jsem se vykopal ven. No a našel jsem po cestě dungeon, do kterého teda půjdem příště, OK. Takže tak. Ten krumpáč je celkem rychlej a dobrý. Já nechci ten marble cobblestone, ten je úplně na nic. Možná, že k něčemu do budoucna pak bude, ale až ho budu potřebovat, tak si ho určitě dokážu sehnat. Jo, tamhle. Se to vykvetlo. Z toho vždycky něco vypadne, nebo aspoň by mělo. No, třeba takhle šíp. Z toho vyplatí docela sklízt občas. Nic. Tak. A máme další uhlí konečně. Tak, máme nějaký armor. Já rádoby armor teda. Tuhle tu čepici si vezmu. Místo ty zombický hlavy. A asi vyrobím už i další bedny. Cooper. Vypaloval jsem někde Cooper. Tin. Cooper. Nevím, zase opět nevím, čemu to je, ale snad se vám to někdy bude hodit. Tak. No. Co z toho meteoru ještě jde? Co to je? Biomas. Hezky. Že bych nakonec změnil nějaký plány. No to až v příštím díle. Nicméně já vám to aspoň ukážu. Abyste se měli na co těšit a rovnou tam asi půjdem. Tak. Jdeme dál cestou svou. Já tě viděl. Já potřebuji nakopat uhlí a za prvý, za druhý potřebuji na torčky, takže tak. Ty ten krumpač je božsky rychlej. Co mě líbí. Já nevím. Tak. Ještě zpět. Se zase tím kopat fakt úplně všechno, ty. Hadi, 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 hadi. Oh, paráda. Bude na další část armoru. Tady najdete diamanty snad všude, ale občas se hodí míň, občas víc a občas furt. Tak, 3D a to znamená, že bych si ještě něco mohl vyrobit. Teda ten. Není tady skeleton. Chci jeho hlavu, abych vám ukázal jeden meč superový, který se z toho dá vyrobit. Tak.
Co jsem to chtěl? Tohle, tohle, tohle. Na to si vezmu jako stavební bloky. Uhlí. Doplníme. Kolik máme těch? Tři. A další část armoru snad potřeba nebudem. Vezmu si jídlo. A nějaký mrkve. Počkat, Emerald Shard. To bych mohl zjistit, čemu to je. To by se mohlo hodit. Nějaká zajímavá česta toto, když už teda to Emerald už... Emerald Shard máme, tyjo. Čtyři, truhla a ten. Tak jo. Takže co s tím? Takže tenhle ten Emerald Shard se dělá z osmitěn z těch. Znamená nic. Oh my God, já to snad do té původní formy asi nedostanu, tak nic. Tak my se do toho dungeonu postupně vypravíme. To ty zombíku. Skrik, skrik, bum, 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 bum. Já chci tvoji hlavu. Nechci tvé ostatky. A ty taky už. Ty mám tvoji hlavu, tebe už nechci. Skeletoné. Juhu. Seš, je tady. A zase nemám hlavu. Jeho. Zase ty Emerald Shardy, které jsou mě úplně na nic. To není Spider Jockey. No i když ono je to jedno. Ten creeper by to bylo celkem fajn. A toho pavouka. Tak jo. No. Nazdar, zrovna natáčím, tak si můžeš na chvilku. Cipni. Tak jo, tímto se s váma loučím, protože tady mám kámoše a čau.